Jak už Klárka před chvílí avizovala, je tu opět naše rubrika Právník radí. S námi tady sedí odborník na slovo vzatý, kterého určitě už znáte, pan doktor Viktor Hodek. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Od září, co vlastně naše rubrika už existuje, tak jsme probrali spoustu problémů, sousedských a tak dále, ale ten dnešní dotaz mě skutečně překvapil. Rovnou čtu. Bydlíme s manželem a dětmi na okraji Jihlavy a náš dům se nachází bohužel v dost nepřehledné zatáčce. Jistě už asi tušíte. V loňském roce jeden kamion při průjezdu touto zatáčkou narazil do našeho domu a způsobil škodu ve výši 150 000 korun. Nejdřív byla sama ochota, patrně řidič, ne ten kamion, že to uhradí, ale pak jsme se skoro rok dohodovali o náhradu škody. Jak se v takové situaci vlastně zachovat? Takže bohužel každý z nás se někdy stane buď účastníkem nebo alespoň svědkem nějaké dopravní nehody. Samozřejmě dopravní nehody nejsou jenom pouze klasické, samozřejmě střety dvou vozidel, ale může dojít i k tomu, co popisuje v podstatě paní Hofmanová. Čili v těchto případech, v každém případě určitě doporučujeme zavolat policii. Policie na místě buď rozhodne přímo o tom, kdo zavinil tu nehodu, nebo ta věc je předána do správního řízení, kde potom rozhoduje samozřejmě správní orgán. Dále samozřejmě doporučujeme na místě zajistit si veškeré svědky, kteří tuto nehodu viděli, nafotografovat si poškození toho domu, toho vozidla, nějaký celkový samozřejmě snímek té nehody, plus samozřejmě zjistit si kontakty na toho řidiče, na provozovatele vozidla, plus jeho pojišťovnu. Samozřejmě veškeré tyto údaje potom pomůžou při uplatňování náhrady škody. Já jsem samostudiem zjistil, že je tady taková hranice 100 000 korun. Co když je ta částka nižší, respektive škoda? Takhle úplně v takových těch klasických případech právě střetu dvou motorových vozidel, tak opravdu je tady nově stanovena nebo několik let stanovena hranice 100 000 korun, čili pokud jsou si opravdu jistí, že ta hranice nebude překročena, není nutno volat policii, čili v tom případě oni se píšou záznam o dopravní nehodě, je to takový průpisný v podstatě formulář i v několika jazykových mutacích, kde i náčrtek, čili je třeba všechno pečlivě vyplnit, nakreslit teda tu dopravní nehodu, jak to vlastně k tomu došlo, podepsat a pak není nutné vlastně volat tu policii, ale samozřejmě pokud si nejsou úplně jistí tou způsobenou škodou, tak určitě doporučujeme i v těchto případech volat policii, protože není povinnost hradit potom náklady výjezdu té policie. To u nás stanoveno není. Já to sepíšu a mám ještě tak. Další nějaké věci. Pak samozřejmě pokračuje ta samotná likvidace, čili vy se obrátíte na pojišťovnu povinného ručení toho viníka té nehody, čili pro případ tedy toho, který byl zde uváděn, i ta pojišťovna je povinna uhradit tu škodu, která vznikla na tom domě, čili vy se obrátíte na pojišťovnu. Likvidátor pojišťovny to zaznamená, udělá zápis likvidátora o poškození toho domu a pak ta pojišťovna má ze zákona 3 měsíce na šetření té nehody a 15 dní na výplatu té částky toho pojistného plnění, čili toho odškodnění, ale samozřejmě dneska už to trhá mnohem rychleji. Jistě. Potom je také varianta nechat se inspirovat filmem Adží Duchové, že jo, postavíš si normálně další auto. Že jo? Děkujeme. Nashledanou.